kde jsi? Kde asi? Co tě zase žere? Ale bude pršet, cítím to v noze. To bude zas dětí. Právě, jak je všechny najde. No normálně, jako vždycky. Prostě budem volat. Máš recht, mladej, bude pršet. Máš klobouk. Tati, já se snad vyrostu. Kdo si nevolá, je Houby rodina. S novým rodinným tarifem od Vodafonu si za jeden paušál můžete všichni vzájemně volat a psát úplně bez obav. Vodafone.